gefragt. Das ist der Mensch, das ist mein Gabi. Nevidím. Zběle. Jo. Mě to nebaví. Ty jsi trošku nezvládl. Hlubu. Ty čuráku! Jo! Mě zajímalo, jestli jsi not even close, co? No, ty jsem si asi nepomohl tím smoukem, viď? A nebo jo? Obcházení ti nepomohlo. Víš, co ti na to povím? To může mířit takhle do boku, jo? Že... Aha. Co na místě, jo? To nebylo chybně. Ale na jakým, viď? No, on je vedle totiž. To posák. Nebo to vědej. What the fuck? Nejdeš. Taky možnost. Já toho týpka nemám rád, vole. Ondra killed granátem mě a ty si zabil granátem Ondru. Já se z něj posehu jednou. Jenom můj kámoš.
Jak tam oblejzal, vole, celou tu budovu. Na více na jistě, ale já nebo piju. Jo, píči zbrde! Výborně. Ten samej týpek, vole. Já se z těch tvých granátů zeseru. Co? Jumpscare? Ne. Je tu dotáhla letáru. To je potom hra, ty vole. Okay, je tam někdo? Je tam někdo. No píči, to nebyl dobrý nápad. No dík, no vole. Teď jim na odjezdovku a ti někdo. Distrak. Jo. Rypnul jsem na svůj vlastní granát. No skoro, on mě teda jako dojebal, ale... No já vím, že ne, o to jsem se snažil. Ale kdo jsi viděl? Kde je Dave vůbec? Tamhle, na tom hráči. To nebyl to na zemi. Je dole. To je dole, protože čeká, že všichni po něm půjdou. Dave Hunt, vole, zabijem se tady na navzájem. Ten kokot. Není. Bo ve sklepě, ne, vole. Kde kurva seš? Je on tamhle! Mám ho! No. Double kill! Ty garantky. Ne. Dobře. Já to tam byl vidět milimetr tího. Nemám zájem.
Jde. Já jdu taky snipeku. Kde je ten blbec? Už není. Spolně. Nesvětlo. Tak to jsme asi skončili.